číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí trojice příkladů pod sebou. Tak už jsme něco podobného dělali na sčítání, tak jestli je to tady to samé. Ano, ta trojice pod sebou, všechno je na odčítání. 10 minus 4, Tady, když je 0, tak to vypadá také vlastně jako 10 minus 4. A tady je také 10 minus 4, takže mi opět pomůže ten horní příklad. 10 minus 4 rovná se 6, 20 minus 4 rovná se 16, 30 minus 4 rovná se 26. Tak. Všechno na odčítání a všechny příklady mají v sobě něco společného část toho výpočtu 10 minus 4. Podíváme se na druhý sloupeček a zkusíme to zase od spoda nahoru. 31 minus 2. V tomto příkladu, kdo to neumí i hned vypočítat, je možné použít tento příklad. 11 minus 2. Takže 31 minus 2 bude 29. 21 minus 2 bude 19, protože nám pomohl příklad 11 minus 2 a to se rovná 9. Tak opět, kdo si netroufá, počítejte od zhora dolů. Kdo si troufá, jako dobrý počtář, tak počítejte od toho těžšího nahoru k tomu lehčímu. Tak se dejte do práce.